Vážené dámy, vážení pánové, na kongresu jsem zaznamenal, že se více bude naslouchat místním sdružením a teď mi dovolte, abych vám řekl pár myšlenek z místního sdružení v Krnově, krásného města mimochodem. Všichni jsme věděli, že ODS zaplatí za reformy, do kterých se žádná jiná strana či politické seskupení neodvážilo jít. Bylo jich však zapotřebí a bylo je nutné provést. Všichni jsme věděli, že zaplatíme za kompromisy ve spoluvládnutí s koalicí s partnery s odlišnými politickými programy. A to nechci připomínat další složité situace plynoucí z koaličních vládnutí. Dokud se zřejmě nezmění volební systém, že vítěz voleb bere vše, tedy silný mandát, na vládnutí a hlavně odpovědnost za vládnutí, tak se situace v koaličním řízení naší země bohužel moc nezmění. Tak je to v mnoha demokraciích. S čím jsme však moc nepočítali, a to bylo nevhodné vystupování některých předních osobností z ODS, a to nemám na mysli jenom chování našeho bývalého předsedy nebo našeho čestného předsedy, podle mě politik ve vysoké funkci si prostě nemůže dovolit to, co by neznámému občanovi zřejmě bez problému prošlo. Je to persona. Toto si dnes určitě všichni taky uvědomujeme a jistě se z toho poučíme. Přes všechny ty poslední volební prohry ODSky a to, jak nás nyní hodnotí většina občanů České republiky, nevidím naši situaci jako bezvýchodnou. Já vidím současnou situaci dokonce jako příležitost. Příležitost, abychom se opět vrátili ke svým pravicovým principům a více naslouchali občanům naší země. Abychom se přestali přetahovat o politické funkce a byli si vědomi toho, že funkce nejsou jenom o moci, ale jsou především o práci. Řadoví členové ODS to nevzdávají. Plní si své povinnosti v komunálních politických funkcích a nebojí se komunálních voleb. Nevzdávejte to ani vy, prosím vás. Můžeme přeci navázat tam, kdy jsme z našich pravicových principů nešťastně vykolejili. Teď máme příležitost. Děkuji za pozornost.